den, jmenuji se Danuše Navrátilová a jsem vaše realitní makléřka. Dnes bych vás chtěla pozvat na prohlídku bytu 3+1, který se nachází v Olomouci v tomto panelovém domě. Byt prošel kompletní rekonstrukci, tak se pojďme na něho společně podívat. Pokud se vám tento byt líbí, tak mi zavolejte a domluvíme se na prohlídku.